Vítám vás u prvního videa. Dnes si budeme vyprávět o... Nečtěte ten název videa? O škole. Je to ode mě moc hezky. Jelikož, že nesnáším 3 věci na škole. Znamená ranní stávání. Vy si sníte o ničem ve sně a potom zazvoní podělaný budík. Naser si budíku. Nebo zákon schválnosti. Když se naučíte, napíšete písemku, nejste vyzkoušeni. A když se nenaučíte, tak jste právě že vyzkoušeni, píšte prověrku a to jste úplně zatku. No, a jelikož děti se ráno do školy těší a nějaký děti by nejradši školu schořily plamenem nebo by do ní dali dynamit. Pamatujete si, jak jste se ten rok těšili do první třídy? Maminku, kdy už půjdu do první třídy? A teď? Podařilo se mi utéct. Svoboda. No. A mě na tom nejvíc štve učení. Nuda. Domácí úkoly. No. A ještě něco. Tak to je vše. Jo, a kdyby se vám tohle video líbilo, dejte like, pokud ne, dejte dislike. Já se s váma loučím, pište, sdílejte a řekněte, co by bylo dalším vlogem. Ahoj.